Dobrý den, ahoj. Vítám vás u dalšího dílu Krahulík vaří. Dneska si připravíme v kotlíku risotto a použijeme na to naše kuřecí maso, kuřecí gyros. Začneme tím, že si do kotlíku dáme máslo, na kterým osmáhneme cibulku. Necháme trošku spěnit. Tak, teď tam přidáme česnek. Přidáme do kotlíku zeleninu. My jsme použili žlutou papriku, červenou papriku, cuketu. Můžete použít jakoukoliv, co máte rádi, co najdete na zahrádce. Necháme trošku orestovat. Musíme zapomenout o soli. Tak. Já tam přidám koření na grilovanou zeleninu. Tak, teď tam dáme ještě kukuřici. Porek. A hodíme tam dva lístky bobkového listu, který potom vyndáme. Tak, teď použijeme šťávu z kuřecího gyrosu. Nechali jsme si ho povolit v horké vodě. Maso si vyndáme. Tak a šťávu vylijeme do kotlíku. Tak, nasypeme tam 250 gramů rýže. Já tam dám ještě trošku koriandru. A zalejeme vodou. Necháme tak centimetr nad tu rejži. Tak. Přikrajeme pokličkou a počkáme, až se rýže uvaří. Tak. Když není voda ještě úplně vyvařená, ale rýže už je na skus, tak přidáme máslo na zjemnění. Hodíme do toho maso. Zamícháme. Teď navysypeme parmezán. Tak, máme hezký krémový risotto. Podle chuti potom použijeme ještě sůl, pepř a můžeme ještě přidat ten koriandr na závěr, ale to podle každého chutě. Můžeme jít na to.